zadane su bare slavu poslednje. Ajde, poslednje. Dođiš. No? Musim još 20 metra, musim još 20 metra. 20 metra. 20 metra učeljava. 25, 20, da. Ovo je to jak se cekiš. I ovo je šlap jedan to. I ovo je. Što sam? Sad čim to učeljuješ je? Ja. Snad. Albo zadnje. Když vidíš, že na to máme, tak to pak zrychlí. V tom finále. Obecně. Všichni. Když vidíš, že jsi v pohodě, tak to rozbál. A poses, jak přilepený na to. Nenadskakujte na tom sedátku, jo? Musíte svým lidi tlačit zadky pořád. Můžem? Tak, až budeš tak to robíš.